Tak. A děda je fuč, Karle. Byl to dobrý člověk, viď? Jo, Jardo, to se stává. Holt je fuč. Kurňa, to je děura. Ale má to pěkný, viď? Jo, to máš pravdu, Karle, má to hezký, viď? Ty ozdoby a všechno to, ten ceremoniál. Úplně super, jako. Ale bude mi chybět. Hele, Jardo, jen tak mezi náma. Nestojí to zbytečně moc peněz. No hele, člověče, tak nad tím přemýšlím, tak máš pravdu. No ale nebylo by lepší ho spálit. No, špatný nápad to není, Jardo. Má to určitě své výhody. Ale teď si představ, jako, aspoň nebude hnít v zemi, nebudou ho žrát brouci. Budeš ho mít při ruce, akorát bude v kelímku, děda, no tak co, ale budeš ho mít furt doma? Jo, když už je tam v té děuře, tak ho tam nech. Stejně k nám bude chybět, viď? Ježiši, Karle. Taky mi bude dělat děda chybět, ale na rovinu. Trávil s lahváčem víc jak s babičkou a to se prostě nedělá. Ale víš, jak se říká. Ať je mu zem lehká. More, děda je pryč, more. Já už to nezvládám, more. Nejdřív bába, děda, more. A ještě ten čokl zemřel, more, ten co furt řval jak tvoje teta, more. Tady ten o psovi mluví, ty tady leží král, baron, more, tady leží náš děda, ty trubko jedna. More, podej tapesník, dej tapesník. Aby tě ranila. To děda byl frajer, ne? Moc byl frajer. Dobrý, more, neřvi, nedělej ostru rodina tady ze Slovenska, more. Však už 400 mu bylo, umřítej taky. To je jedno, že mu bylo 400, chápeš to? Furt to byl náš děda, i když more si prdla, šel mu z prdele prach jak z vysavače, chápeš to? Furt to byl děda, more, co ti je? No. To nevadí, že mlátil babu, no. Tak ty nevíš, more, když on se ožral, tak byl jak Steven Seagal? Nebo tvoje baba byla moc dobrá, furt po něm házela popelníky, nedala mu pokoj. More, ale já jsem říkal, ne? Měli mu dát zlatou rakev, more. Ale koupil si ty pašovaný cigarety, ať mu je tam můžem hodit dolů? Dick Von, huba Winston, more však neměl Větnamec. More, pamatuješ, jak nám děda prohrál peníze a neměli jsme na nájem? To zábil, ne? Jsem ho úplně nenáviděl, až jsem ho proklínal, Dick. Je to moje vina, more. Dick huba sedmičky, more, co vyčítáš? Dick postava pomník, jenom dát na tebe věnec, more. Dej ještě tapesník. More, co mu tam hází do té rakve, more? Zlato. Jo, more, to voní ty ze Slovenska rodina. Po pozbu ti zavolám, more, nemůžu. Tady nemluv, more, potom, jo, potom. More, teď přijde minuta ticha, jo? Minuta ticha. Jaj, pardon. Žena dělala goja. Pardon. No, aby si umřel zaživa.